Čau lidi, dneska dělám experiment do tohohle, do Spriteu cukr a ten, kdo jako první napíše do komentářů, byl jsem první a třeba svůj nick na TikToku napíše, musíte tam napsat třeba tik, abych věděl, že je to na TikToku, nebo můj první snap a jako na Snapchatu napíšem si, já pak pošlu kóda na Paysafecard na 200 korun, na mojí nevlastní ségru to neplatí. Jdu tam dát trochu cukr. No, víc. Takovouhle lžičku cukru. A abyste to viděli, abych vám nelhal. Tak, to tam je. Je tam. Tak, promíchám. Ale nevybouchlo to tak dobrý. Aspoň, že to nevybouchlo. Jestli máte nějaký další nápady na vyzkoušení, tak já klidně vyzkouším, natočím a jdu to celý vypít. Už se chci fakt krknout, ale to jsem zapomněla říct, nesmím si krknout. Už si chci krknout, kámo, jak blázen. Fuj, kámo, to je hnusný s tím. Kámo, to je fakt hnusný. Fuj. Kámo, to je hnusný. Tak, teďka ukončím video a doufám, že napíšete aspoň do komentáře někdo, co mám udělat další experimenty. A na 10 odběratelů budeme slavit. Takže doufám, že to dáme. Čauky!